Jděte na tu injekci. Tady, dole. A to nic nedělá, ne? Jděte nejdříve se do vašeho hřečiště. On to tam je, jakoby, ale... Co máme dělat, jako? Je tu nějaká šípka ještě? To je blbost, ne? Nedělá nic. Jo, už mi to oči schodili ruku tu, co to je? No to tam máme. Čili, co nám to... Ne. Nevím, nějaká ruka krvavá z injekcí. Ale co to je, nevíme. Podívejte se dovnitř vašeho těla. Nic. Já jsem se naklonoval. Jsme v dolní oblasti a je tu kinetický písek nějaký.